Ne, kámo, vydrž chvilku, prosím, já teď hraju a tohle fakt nejde stopnout, nezlob se na mě! Ty vole, dělej, zvedni to! Takže dám si jednu šunkovou pizzu, jednu salámovou a jednu žampionovou, jo? Co? Ty chceš taky nějakou? Jo, havaj! Cože? Havaj? Tam je ale ananas, víš to? No a? Mi ananas chutná. No jo, jako ananas je dobrý. Ale na pizze? No teď jo, proč ne? Ananas na pizzu nepatří! Haló, pane, tak jakou pizzu si teda ještě dáte? Já bych to tam ještě. Ano, to bude všechno. A doufám, že mi pizzu přiveze zase ta sexy Eliška, jako vždycky. Dneska vozí pizzu Františka. Hmm? Co? Kdo? Už je tam. Hej, ale tak nečumí na prdel, jo? Blbečku. Ty vole, proč to jako nebereš, ty vole, pizza, ty nemáš hlad? Kamo, ještě minuta a máme to zdarma! Aha, ty jsi dobře vychcanej! Že jo? Jo! Cenu vyjebávat nebudete! Aha, hele, hodina uběhla, pizza zdarma, vyjebali jsme s tebou, neumíš donést pizzu včas a ještě lidem ničíš dveře. Volám šéfovi, okamžitě volám šéfovi. Jo, zavolaj. Ne, šéfovi ne, prosím, šéfovi ne. Končíš, práce rozvozce není pro tebe, vrať mi tričko a klíče od auta. Aspoň tu kérku si můžu nechat. Ne. Ano? Šéfe, už jsem tady, můžete si jít ven pro tu pizzu. Super, jdu. Kámo, ale to už je fakt dlouho. Co je? Tak pane, teď už jsem fakt tady. Kde jste? Ne. Na to ti už nová neskočí! Je 8 ráno, zase vstávám do práce. Pizzu dalším kreténům pod nos musím rozvážet. Jedu a na tachometru 120. Šlapu na ten pedál sotva, co jsem vyjel z garáže. Pizza pohotovost, pane, vy máte hlad. A co jako mám se z toho já posrat snad? Tu pizzu já ti dovezu, nejdříve až k večeru. Teď nahrávám solo desku, tak možná, že jí sežeru. Pizza
šunka, salám, Havaj, není to snad jedno. Slyšeli jste kurva někdy vůbec moje jméno? Fritmus, já se jmenuju, poprosím a děkuju. Na tu pizzu se vám nepliv, to ti kámo slibuju. Jedu 200 pade přes svůj hud, kundám ukazuju svůj velký hud. Každá si chce sednout na můj trůn, holky milou týka, co jim to narve do úst. Mluvil jsem o pice, nejsem žádný blbý hovado. Fritmus všem udělá velký jazykový tornádo. Pořád mluvím o pice, já nejsem hovado. Každou pizzu před doručení celou oblížu. Pizza, šunka, salám, Havaj, není to snad jedno. Slyšeli jste kurva někdy vůbec moje jméno? Fritmus, já se jmenuju, poprosím a děkuju. Na tu pizzu se vám nepliv, to ti kámo slibuju. Dneska je to naposled, co Fritmus pizzu veze. Tahle práce je nevděčná, překračuje meze. S tou pizzou běžte do Řiti, snad se vám tam vleze. Peněz už mám dost, mějte se tu skvěle. Peněz už mám dost, mějte se tu skvěle. Peněz už mám dost, mějte se tu skvěle. Peněz už mám víc než dřív, mějte se tu jak chcete. Peněz mám fakt kurva hodně, co na tom nechápete. Ty vole, počkej, já už to vlastně dělat nemusím. Já už to fakt dělat nemusím. Dávám výpověď a čau. Ať si tu zasranou pizzu vozí někdo jiný. Já jdu nahrát solo desku. Těšte se. Fritmus 2019, Ferover. Těšte se. To bude nářez, to bude jízda, no nic, čus, čus, čus. Kde je moje pizza? No, vy jste si nic neobjednal, pane. Ne? Pak ne? A můžu? No jasně, a co byste si teda dal? Pizzu. Ano, a ještě něco k tomu? Pizzu. Dobře, a dál? Pizzu. A? Pizzu. A? Pizzu. Ještě? Pizzu. Něco? Pizzu. Dál? Pizzu. Dobře, tak mi to dovezem. Díky bohu. Tak jsem tady s těma pizzama. Já jsem jich chtěl tolik peněz, ale nemám. Ne, kámo, děláš si srandu a máš aspoň nějakou trávu ještě? A ona mi řekla. Ten tvůj se tak dobře kouří, že mě ani po něm nebolí krk. Počkej, že ho máš vlastně malýho. Jo. Aha. Pizza, šunka, salám, Havaj, není to snad jedno. Slyšeli jste kurva někdy vůbec moje jméno? Ale to je dobrý song, miluju ho. Ale mám strašný hlad, kéž bych tady měl něco na jídlo. Ty vole, já jsem debil, ty vole, já tu mám pizzu, dej, já vezmu někomu pizzu. Dej to sem. No jo, pane, ale vy jste neřekl, že ji chcete celou. Vozíme? Vozíte? Co vozíte? Ne, vozíme s... Lol, aha, takže nic nevozíte. Jo, pizzu vozíme. No tak na co čekáte, tak jí přivezte vypad do... Pane, halo, není vám něco? Slyším od vás jenom samé pípání. Tak dělejte do... vypad do... Co na to trvá tak dlouho? Doufám, že se vám video líbilo. Tohle video vzniklo ve spolupráci s firmou Vosíme, jo. Čekuješ to? Takže, jestli máš hlad a máš chuť na pizzu, napiš, zavolej na vosíme.cz a oni ti pošlou pizzu. Sice ne zdarma, kámo, budeš za ní muset zaplatit, ale je fakt dobrá. Je fakt dobrá. Je to reklama, no a co? Ale ta pizza je dobrá. Dělám to pro vás, lidi.
jeste dobrou pizzu. Jeste vosíme.cz. Dejte lajky, sdílejte a odebírejte Kvantum Ráze. Tam někdo jde kam učit.